parlamentní listy dne 28.10.2024 uveřejnili v rámci rozjezdu Zdenka Zbořila rozhovor pod titulkem Ochrana majetku idea našeho státu zbořil k 28. říjnu konci ČSA a cizincům. Ochrana majetku některých občanů až do smrti, to jedle politologa Zdeňka Zbořila, státní idea našeho dnešního státu. Na svátek založení Československé republiky zbořil přemítá, co znamená faktický konec českých aerolinií a kam jsme za 35 let došli. První otázka pro Zdenka zbořila. Již oficiálně se přestala používat značka české aerolinie. Má se nad tím mávnout rukou, že to je trh a to je život, nebo je to známka toho, že náš stát už není hrdým státem? Jak také na toto téma padlo? Asi by lidé mé generace dokázali odbít zmizení ČSA ze seznamu podniků a podnikatelů až symbolicky spojených s existencí Československa po vzdechnutím: To je život, takový je svět a takový jsme my. Dnes ale už skoro dvě generace pochopily, že vyprávění a anekdotické příběhy plnící první příběhy prezidenta Václava Havla byly jen kouřovou clonou, která měla zakrýt fundamentální proměnu státu, společnosti i kultury. Petr Pithard v Echo 24 k tomu napsal v glose nadepsané Zásadní slovo filozofa. Bělohradský Jánský obrad. Několik slov, kterými reaguje na intelektuální ekvilibristiku dnešní doby. Možná chce připomenout snad i jeho se dotýkající trápení našich současných dnů, když napsal: I my, privilegovaní, na dobrém místě světa, s pevnými či slušnými platy, jsme přece také každý nějak zraněný, totiž nepřiznávanou spolu zodpovědností za stav světa, země. Málo jsme řvali, když krize nastupovaly, když bylo ještě možné se jim postavit. Kdo se cítí být bez viny, je sám intelektuální dezolát. Nevím, zda tím myslí, jak hluboké a neléčitelné rány vznikaly v době, jejímž významným událostem jen nepřihlížel ale také je spolu vytvářel. Mohl by ale být konkrétnější a třeba jen statisticky vzpomenout, co všechno se v české a slovenské ekonomice muselo změnit díky rozhodnutím, která byla importována ze zahraničí a kterou místní kompradoři tak hlasitě propagovali. A proč někteří nejen neřvali, ale dokonce podle jeho doporučení hledali černé nitky vedoucí do slušovic. Dnes při příležitosti zániku jednoho z posledních produktů národohospodářské soustavy první republiky někdo připomene, proč tomu tak bylo a zdaje ještě něco, co by se podobně jako v minulých letech dalo restrukturalizovat. Populární vidlákovo upozornění na historicky známé: Vstejte se, nic se vám nestane by snad mohlo být odkazem na biblické boží odpuštění vyníkům, ale začátek něčeho jiného, co jsme dosud žili, to asi nebude. Snad ale bude víc těch, kteří jsou sami sobě dezoláty. Další otázka. Ať už je stát hrdý či ne, slaví dnes svůj nejdůležitější státní svátek. Zajímá to vlastně někoho, nebo jsou občané prostě rádi, že mají prodloužený víkend? Česká televize nás v nějakém svém předvečerním diskuzním pořadu, zřejmě starší provenence, upozornila prostřednictvím Jana Rychlíka podle CV na Wikipedii profesora, doktora filozofie, doktora věd a DHC z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy, že je trochu absurdní slavit 28. října státní svátek když tento stát neexistuje, jeho diskutující partneři tomuto eristickému triku významně neoponovali. A tak lze předpokládat, že si z toho vezme ponoučení pan prezident a bude udělovat svá státní vyznamenání některý jiný den. Jistě to bude rozhodnuto. Ztráta prodlouženého víkendu nebolela jeho přátelé na motocyklech nebo davy na dotovaných cyklostezkách. Nebo už by to nemusel být den znárodnění, jak si jistě pamatuje z doby předlistopadové, ale třeba den odnárodnění, privatizace a restitucí. Nejsem si jistý, zda by to mohlo být 1. dubna běžného roku ale jistě by se na to mohl zřídit nějaký nový ústav konečné paměti národa a jeho pracovníci, třeba podřízení z řad dnes nezaměstnaných pirátů, by vymysleli něco lepšího, alespoň na nějakou dobu, než se zapomene nejen Československá, ale i Česká republika. Další otázka. Idea státu. O tom se vznešeně mluví při podobných příležitostech. Jaká je dle vás idea současné České republiky? Problémem je, v jakém prostředí se na státní ideu ptáme. Jsou taková, kde občané opojení svým lacino nabitým bohatstvím by mohli podle posledního předsedy vlády Československa, tehdy už České a Slovenské federativní republiky, oprášit téměř staročeské, ale nezapomenutelné heslo co můžeš urvat urvi, co nemůžeš z kurvy. Jistě by se to dalo pojmenovat slušněji, ale asi by pak bylo těžké nebýt dezolátem, podle slov Petra Pitharda, který si myslí, že v tom jedeme všichni. A tak státní ideou podle těch, kteří se podílejí na degradaci myšlenky České republiky a o které ve svém soukromí jistě nepochybují, je chránit svá hrdla a statky až do od úmrtí. Abych nebyl jen pasivním přihlížitelem, dovolil bych si připomenout slova preambule Ústavy České republiky a navrhl, aby před každým zasedáním obou zákonodárných sborů poslanecké sněmovny České republiky všichni jeho členové povstali a společněji, jak se dnes tak trochu přihlouple říká, napříč politickým spektrem, Citovali: Je to jen necelých 20 řádek a tak by si ani nemuseli přidávat na platech. Je to sice rituál, ale jak víme, bez symbolů a rituálů politika podle hned několika amerických politologů neexistuje. Dělá se to tak v některých zemích, dokonce i v těch, kterým chceme dovážet svou demokracii. Další otázka. Americký ex prezident Donald Trump uvedl, že v případě svého znovu zvolení zveřejní dokumenty týkající se vraždy prezidenta Johna Fitzgeralda Kennedyho. Co byste tak čekal, že z toho vyplyne? To by mě opravdu zajímalo, protože patřím ke generaci, která byla ve jménu bezpečnosti Spojených států systematicky obelhávána. Mělo to být nejdříve pod zámkem jen 50 let. Potom pokud se nemýlím, se opět váhalo, zda nejde o ohrožení bezpečnosti Spojených států, a konečně v roce 2021 oznámil státní archiv, že bude možné nahlédnout do cirka 1500 kusů fotokopií a originálních dokumentů. U nás to bylo komentováno jako konec konspiračních teorií, ale jen asi omylem. Nikoliv teorie, ale konspirace už dávno existovaly a existují prostě jen proto, že když je něco tajné, zjetřená moc bezmocných utíká k fantazijním přeludům, fantasknosti a pak je už jednoduché domnívat se, že se jedná o konspiraci, spiknutí, komplot, etc. Netýká se to jen vraždy Johna Fitzgeralda Kennedyho, ale i celého klanu Kennedyů, jejíž příběh vyrostl až v bizardní konstrukci gangsterského typu. Historická studia a bádání mají své tradiční metody od dávnověku a předpokládám, že jsou užitečné i v době umělé inteligence, ale i zneužitelné a tak atentáty a pokusy o zavraždění politiků jsou a asi budou Stále lákavým tématem tragikomických příběhů. Předpokládám, že heuristická analýza je nezbytnou metodou dodnes vyučovanou, a proto i historický fakt smrti Johna Fitzgeralda Kennedyho nebude jen krátkodechou epizodou pro nedělní New York Times. Další otázka. Trump zároveň sdělil Američanům, že uvalí na neamerické, čili i evropské automobilky 100% a klidně i 200% cla a jedinou možností pro ně bude postavit továrnu v Americe. Lze to chápat jako bezohlednost nebo je to pochopitelná myšlenka? Víme, že jedním z hesel Trumpova prvního termínu bylo America First. Jako každé politické heslo je ale jenom heslem, však, jak kdysi napsal jeden americký politolog, mimochodem Žák z Československa, pocházejícího a slavného Karla, ví Deutsche: Odstraňme slogany z politiky a zmizí politika. Tomu odpovídá také hra s čísly, která je dnes opět součástí Trumpovy předvolební kampaně a můžeme jen spekulovat, co tím pravděpodobný budoucí prezident myslí. S jeho kampaní jsou spojovány různé někdy až neobvyklé výroky předpokládaného prezidenta i viceprezidenta, které podle mého názoru mají původ ve zvláštní povaze charakteru těchto politických osobností. Jiným problémem jsou evropské a někdy až komické české interpretace jejich slov. Čemu zde říkáte bezohlednost, by se dalo pojmenovat jako nediplomatická až vojácká jednoduchost. Ta může spolu vytvářet jiné politické, ekonomické nebo finanční prostředí ve Spojených státech než v Evropě. Snad bychom mohli trochu převrátit tu zde citovanou definici důležitosti na finanční, ekonomické a politické okolnosti. Tím zařadit amerického prezidenta a jeho úřad jen jako jeden z neobroušených kamínek, Mozaiky nebo stavebních kamenů, konstrukce Spojených států. Pak bychom nemuseli spěchat s výroky, kterým chceme přikládat svou důležitost a své významy, které jsou zejména v době symbolizované současným starcem ve Washingtonu zavádějící. Další otázka. V Gruzii vyhrála ve volbách poměrně drtivě strana miliardáře Ivany Šviliho který se staví rezervovaně ke vstupu do Evropské unie a je označován za proruského. Prezidentka země označila volby za sfalšované. Lze čekat, co si jako další Majdan? Možná si paní prezidentka Salom Zurabišvilová ještě pamatuje osudy svých předchůdců, i když předpokládáme, že osobnost na této úrovni a v tak strategicky zajímavé zemi, jako je Gruzie, má silnou podporu agentů, které tato oblast zajímá. Své zkušenosti s tím měli téměř všichni od dnu prvního prezidenta Eduarda Ševarnadzeho 1995 až 2003 a zejména Michaela Sákašviliho 2008 až 2013. Zejména druhý zde jmenovaný je téměř symbolem politika, který se stal hříčkou osudu Zrozeného z vůle velmocí nebo mocí nemocných velmocí. Nemůžeme si myslet, že paní Salome je nezávislá gruzínská politička, která může pracovat pro svou zemi bez dohledu ze zahraničí. Podobně je na své vnější vztahy odkázán i její politický odpůrce Bidzina Ivanešvili. Zdůrazňovat Ivanešviliho afilaci k Ruské federaci je nošením dříví do lesa, podobně jako upozorňování na západní vlivy na paní Zorabišviliové. Gruzínští hrdí vlastenci často připomínají svou velkou kulturu a tisíciletou historii a také skutečnost, že tato historie je dějinami potoků, řek, krve, psal o tom sběratel gruzínského folklóru 19. století Rateli jinak pěvec opery v Tiflisu a sice v roce 1851 navrátil původem z českého národního divadla v Praze Někdy se zdá, že Chruščovův ukrajinský odboj proti Stalinovi překryl historický fakt, že gruzínec Stalin stál v čele Sovětského svazu nejméně století a styky mezi Moskvou a Tbilisi byly multikulturní a samozřejmě politické. Pozastavovat se nad tím, zda Ivanišvili není vlastně Ivanov původem nebo výchovou, je proto cestou do slepé uličky. Spíše bychom měli zkoumat, jaké má státní občanství, léta měl pouze francouzské a pro které blízké nebo vzdálené zahraničí je nebo bude jako politik atraktivní. Nebo přemýšlet o tom, zda v případě předpokládané změny americko-evropských úspěchů na Ukrajině se může stát cílem majdanských technologů třeba jen část Gruzie. Ačkoliv přestava jak evropský plukovník nebo instruktor US Army se klaní u Stalinova památníku v Gory, se někomu z dnes stále víc a víc nejistých Evropanů může zdát být nemožná. A touto větou ukončil Zenek Zbořil celý příspěvek.